Tak já bych dneska chtěl mluvit o duchovních darech. Jako ten první jsem si zvolil dar jazyků. Předesílám, že toto kázání je vyučování a vyučování trvá trochu déle. Tak vás prosím o trpělivost, kázání se snažím do půl hodiny, vyučování do dvou hodin. Tak já bych na úvod přečetl ze Skutků apoštolských z první kapitoly, prvních 9 veršů. První knihu Teofily jsem napsal o všem, co Ježíš činil a činil od samotného počátku až do dne, kdy v Duchu svatém přikázal svým vyvoleným apoštolům, jak si mají počínat a byl přijat k Bohu. Jím také po svém umučení mnoha způsoby prokázal, že žije a 40 dní se jim dával spatřit a učil je o království Božím. Když s nimi byl u stolu, nařídil jim, aby neodcházeli z Jeruzaléma. Čekejte, až se naplní Otcovo zaslíbení, o něm jste ode mě slyšeli. Jan křtil vodou, vy však budete pokřtěni Duchem svatým, až uplyne těchto několik dní. Ti, kteří byli s ním, se ho ptali. Pane, už v tomto čase chceš obnovit království pro Izrael? Řekl jim, není vaše věc znát čas a lhůtu, kterou si Otec ponechal ve své moci. Ale dostanete sílu Ducha svatého, který na vás sestoupí a budete mi svědky v Jeruzalémě a v celém Judsku, Samarsku až na sám konec země. Po těch slovech byl před jejich zraky vzat vzhůru a oblak jim ho zastřel. Proč toto čtu? Někdy v roce 2014 nebo 15, teď už nevím, jak je to dlouho, jsem měl kázání o křtu Duchem svatým. Nechci to opakovat. Máte to v Biblii. Pokud by někdo si to chtěl snad poslechnout, naleznete to v archivu. Ale proč jsem toto četl? Tak především proto, že dar jazyků se projevoval právě při tomto křtu Duchem svatým. Ale já jsem si tady všimnul něčeho úplně jiného. Něčeho úplně jiného. Ježíš tady mluví svým učedníkům, že mají jít, že mají zvěstovat, že obdrží moc Ducha svatého a podobně. A co je v jejich mysli, nebo na co on odpovídá? Na takzvaná odpověď na to, co vlastně v tuto chvíli nebylo tázáno, i když na jiných místech ano. Kdy se vrátíš, pane? Kdy bude konec tomu všemu? A všiml jsem si, že církev, pokud přestane být plná Ducha svatého, že začne řešit a vypočítávat Kristův návrat. To se periodicky děje od letnic až do dnešní doby. Nebudu to rozebírat. V Americe 1844 každých zhruba 100 let postane někdo, kdo řekne, no, nemůžeme znát sice den, jak říká pán, můžeme znát rok. Nebo můžeme znát rozmezí. Tak pozor, pokud církev se začne vypočítávat a pán říká, neznáte lhůtu, to znamená ani od do, to není vaše věc. Pokud toto církev začne dělat, něco je v nepořádku. Protože nečeká, že bude zvěstovat až do konce, ale čeká, no je to hrozný, už abych bylo odsud vzat. Tak to mě tak napadlo, že vlastně už od začátku od těch letnic tady tento fenomén byl. Pane, kdy, kdy? Není to vaše věc, vy běžte. Ani andělé v nebi to nevědí, natož nějaký člověk. To jsem jen tak měl na úvod. Takže dar jazyků. Já pocházím z prostředí, kde dar jazyků byl zcela běžný. Já jsem o tom nikdy neměl potřebu kázat. Nikdy. Ani jednou. Zdálo se mi, že v prostředí, kde jsem, se skoro jakoby nemluvilo někdy až o ničem jiném. Bylo to všude, člověk to slyšel od začátku. A já jsem spíš mě zajímal jako vykoupení a christologie, nauka o hříchu. A přitom jsem neustále se setkával s tímto. A zároveň jsem měl přátelé, kteří taky nemluvili o něčem jiném, ale pořád to kritizovali. Neustále, že to není, že to nemůže být, že to zneužíval. Já nevím, co všechno. A já jsem vždycky byl mezi tím a nehrálo to pro mě velkou roli. Ano, využíval jsem to, jak jsem mohl, ale nehrálo to v mém životě roli. Spíše jsem se zabýval věcmi, které podle mě byly důležitější. Jo? Vykoupení, posvěcení, já nevím, co všechno, ty nauka o hříchu. A je zvláštní,
dneska už to tak asi není, ale v těch 90. letech zhruba, jak se neustále toto téma točilo. Jako kdyby to bylo centrum světa. Zjistil jsem, jak je citlivé, nevím, jak je to dnes, ale že dodnes jsou přímí odpůrci toho, akorát ti stoupenci už nejsou. Třeba když jsme se doma modlili, tak ten jazyk jsme často používali nahlas. Dneska už to neslyším. Neslyším to ani na skupinkách, kde se schází křesťané, kteří to mají. A jak se to vytrácí do pozadí. Já si myslím, že každý dar má být posazen na místo, kde má být. Ani nalevo, ani napravo. A tak, jak jsem se minule u těch duchovních darů zabýval trochu apologetikou, tak bych ji trošinku chtěl zmínit a něco jsem říkal minule, něco ještě na to navážu, ale vyjmenoval bych. Jazyky jsou srozumitelné, kdežto to, co kolem sebe slyším, je nesrozumitelné. No, Bible nic takového neříká. Ustali s napsáním Bible. Takže někdo napsal směrnici, jak se mají používat a přestalo to platit najednou. Divné. Jsou i v pohanských náboženstvích. No jsou. V pohanských náboženstvích je také proroctví. Také mají posvátné texty, také mají kazatele, také se modlí, také se křtí a také se postí. Pro jistotu nebudeme dělat nic z toho, protože je to v pohanských náboženstvích. Čo je to nesmyslné. Bible sama je kritizuje, že jsou k nevěře. Četl jsem v jednom časopise, kde si autor vzal ze Starého zákona Izajáše, kde on říká, cizími jazyky budu mluvit tomuto národu, i tak mě nebudou slyšet. A vlastně udělal takový článek, že jazyky jsou vlastně špatné. A přitom v tom samotném je napsáno, že Pavel říká, chci, abyste mluvili. Vemu jednu část Bible a vyvrátím druhou. Přitom to byl člověk, který znal Bibli. Úplně jsem to nechápal. Budu říkat něco, čemu nerozumím. No ano, Bible to říká, Bůh tomu rozumí. To je důležité. Kde se praktikují, tam je zmatek. Je zmatek tam, kde se praktikují proti biblickému řádu. Stejně tak je zmatek, kde se lidé modlí proti biblickému řádu, kde svědčí. Kdykoliv je něco nebiblického, tam je zmatek. Ježíš se jazyky nemodlil. No nemodlil, já si myslím, že neměl důvod, protože jazyky přišly s letnicemi a bylo zvěstování všem národům a bylo to znamení v tu chvíli. Ježíš byl povolán k ovcím izraelským. A potom je tady odrazení nesprávnou praxí. To je asi velmi důležité. A já jsem si tady připravil jedno video, kdybych vám ukázal typickou nesprávnou praxi jazyků, která odradila v Americe tisíce, možná statisíce lidí, kteří ten dar měli, aby to prostě vyhodili. Bylo to počátkem 90. let, kdy přicházelo toronské požehnání a kdy kulminovalo hnutí víry. A toto video se potom používalo jako kultovní a odrazovalo se tím. Já vám ho s dovolením pustím. Aha, doesn't matter what they think. No more ideas to pakali ado. Oh, le bevedia basho dobre. In a man bad no boko lombon jemba. I'm plowing my pangala my head. Ich steh ich hab kre. Bol bam in my e pe pam to jovo boli vida ma. Ele ma vai che ti mi penste. Tam framma. Begrede. Sukorne me in bramban jungolo chiepe. En masukore di este kea. En me fiesto po. En mamamor vi este. En manjugore televia. Se me le bagi visti di popom grumongo goi dava. Kommer ich zum Bumfremel und gleich auf meinem Mann und dann mal im Ball. Ja, ich war mal, ne? Ja, da musst du wohl um und jetzt dabei. Warte, wo krieg ich dich, mein Ball, mein. Che fare poi se non mi fanno a picchi per mai e naga e ballo dai grinici e mi fanno a cercare ma poi. Myslím, že můžeme stopnout, ono to ještě nějakou dobu pokračuje. Kenneth Copeland a Rodney Howard Brown, protagonisté určitých hnutí, které potom převálcovalo, takové ty klasické letniční sbory a takové ty evangelikální, které praktikovali duchovní dary, a vzniklo něco, co úplně přetavilo ty dary v něco, jmenovalo se to jazykový klauni, toto video. Tak prosím vás, tak to ne. Tam jsou porušena snad veškerá pravidla, která Pavel používá. Jo?
To není, prosím vás, duchovní dary, není, že jste v cirkuse a že tam někdo vytahuje králíky v klobouku. Jo? Tak to skutečně není. A já bych se pokusil odpovědět třeba na tu otázku, proč vlastně jazyky. Já jsem objevil, pak jsem to objevil u jiných autorů, takovou paralelu s Babylonem. V Genesis 11. kapitole od 6. verše se říká, Hospodin totiž řekl, hle, jsou jeden lid a všichni mají jednu řeč. A toto je teprve začátek jejich díla. Pak nebudou chtít ustoupit od ničeho, co si usmyslí provést. Co pak udělal Bůh dál? Zmátl jejich jazyky, takže si nerozuměli a dal mezi lidi bariéry, aby se nešířilo zlo. Takže to, že dneska máte polštinu, němčinu, ukrajinštinu, ruštinu, angličtinu, francouzštinu a něco všechno, je proto, že Bůh dal bariéry, aby zabránil lidem se sjednotit ve zlu. My se ty jazyky musíme učit. A tenkrát poprvé se stal zázrak, že všichni, kteří mluvili jednou řečí, aniž by se museli učit nějaké jiné jazyky, začali mluvit v jiných jazycích. To byla taková antiteze letnic. Ta původní jednota byla jeden vůdce Nabukadnezar. Postavíme si věž, která bude až do nebe, aby jsme nemuseli uposlechnout boží příkaz jít do celého světa. Tak Bůh dal, že se nedorozuměli a museli jít. O letnicích najednou oni mluví taky jazyky, které se nemuseli učit. A co se stalo? Ostatní najednou rozumí a jdou do celého světa a šíří evangelium. Dřív byl jeden vůdce, jedna říše, jedna teorie. A pak najednou to byl duch boží, rozdílní lidé a byla to jednota v mnohosti. Ne jednota ve stejnosti, v jednosti. Když je jakákoliv jednota z Ducha svatého, tak je v rozdílnosti, v mnohosti. A ta mnohost, ty různé pohledy, se doplňují v tom, aby církev byla vyvážená a aby znala boží vůli. Když vám nějaký vůdce řekne, všichni musíte stejně myslet, stejně se modlit, mít stejnou vizi, kterou vám dám. Já, to je Babylon. Tady je to duch boží, který sám sjednocuje ty lidi v upřenosti na Krista a je to duch boží, který tvoří určitou vizi třeba tím, že používá všechny údy a oni dohromady tvoří určitou harmonii. Je to jako když zahrajete akord na varhany, anebo jako když 10 nástrojů zahraje stejný tón. Je to úplný rozdíl, ta harmonie, ta jednota je úplně jiná. A proto jsem přesvědčen, že Bůh chtěl ukázat, že čas Babylona skončil. Skončil čas Izraele, který byl dán jako svědek, ale nyní budu volat každého člověka k Bohu. Každý jazyk, každou kulturu, každý národ, všechny. Běžte. Takže vidíme, že ty jazyky měly svůj význam. Musel se toho děsit ďábel, protože věděl, že čas jeho jednoty mezi pohanskými národy končí a že přicházejí do celého světa misionáři, kteří budou vnášet sůl a světlo do těch národů. Taky se svět pozvedl. Ano, ke konci, až to lidé odmítnou, tak to půjde zase do háje. To už teď vidíme. Ale to je důvod. Negace letnic. Po druhé v historii lidé mluví jazyky, aniž by se jim museli učit, ale už to nespůsobí zmatek, ale začíná to působit jednotu v mnohosti. Takže to je význam letnic. Já bych se chtěl postupně zabývat, jaký je princip jazyků, jaké jsou druhy jazyků, jaký je jejich význam a forma. Takže tedy proč jazyky jsem se snažil nějak ukázat, že to vlastně Bůh dal znamení, že se zrodila církev ve všech národech. Začal si povolávat ve velkém služebníky ze všech národů na světě. Jediný nebyl vyňat. Dřív to byl Izrael a ostatní se museli připojit, museli být proselity, přijmout obřízku. Teď je obřízka ducha, obřízka srdce. Takže to je důvod, proč jsou jazyky. Jaký je jejich princip? 1. Korinským 14. kapitola 14. verš říká,
Kdybych se modlil jazyky, modlil by se můj duch, ale má mysl by toho nebyla účastna. Mysl člověka není účastna glosolálie. Člověk neví, co se modlí. Nerozumí tomu. Modlí se jeho duch. Řečtina na jednom místě, nebudu to rozebírat, zná slovo sténázo, překládá se jako sténání. Pokud lidé sténají, nepoužívají mysl, že ach, úh, úf a vyjadřují nějakou bolest nebo sténání, tak tato slova se v řečtině používala pro automatické mluvení, kdy vlastně v těch kultech různých používali vyslovování slov bez zapojení mysli. A věřím, že Pavel toto slovo použil i jiní v řeckém překladu. Znamenalo to neúčast mysli, modlí se můj duch. Nerozumí tomu nikdo. Bez výkladu. Skutky 2. kapitola 4. verš nám to trošinku rozvíjí. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali ve vytržení mluvit jinými jazyky, jak jim duch dával promlouvat. To znamená, že této schopnosti, psychologie tomu říká disociace řečového centra. Je toho schopen i člověk nevěřící. Může dát pryč a říká se tomu automatické mluvení, ale v kultech se toho často věřím chápou démoni. Zde se toho chápe duch boží. Duch boží usměrňuje tu řeč ducha. Je to podobně, jako když se třeba rozhodnu kázat. Tak pokud se mnou není duch boží, pokud to kázání není zmocněno duchem božím, tak je to jen liturgie. Církev často, když se vytrácí moc ducha božího, tak směřuje k liturgii. Dělat něco automaticky, bez víry, mechanicky. Abych nemusel připojit víru a své nitro a srdce. Takže vždycky já se snažím před každým kázáním se modlit a pokud někdo má problém s darem jazyků, tak ho ubezpečuji, že se modlím hodiny v jazycích za každé kázání. To skutečně dělám, bez toho bych, věřím, nemohl kázat. Teda mohl, ale trochu jinak. Takže je to disociace řečového centra pod vedením ducha. Pavel tady ukazuje, že jazyků jsou různé druhy. 1. Korinským 14.18. Děkuji Bohu, že mám dar mluvit jazyky více než vy všichni. A Pavel říká, jsou různé druhy jazyků. Že jo? My je můžeme rozdělovat a teď se různí vykladači liší. Já sám v tom mám pochybnost, ale řeknu vám ty oba směry. Je to jednak ve funkci, ten druh jazyka, že jo? Může být k modlitbě, ke vzývání, k uctívání, k proroctví, k tomu se vrátíme. A nebo to může být ve fonetice, kdy v 1. Korinským 13.1 říká Pavel, bych mluvil jazyky lidskými i andělskými. Že tady může mít třeba, že ten člověk se může modlit i nějakým existujícím jazykem, nebo dokonce nějakým zaniklým jazykem, a nebo dokonce andělským jazykem. Takže ty různé druhy můžou být buď, že člověk používá jakoby funkci, jako řeknu třeba imperativ, kondicionál, to svým způsobem je druh jazyka, a nebo to může být přímo v té skladbě, že to může být jazyk, který se někde používal nebo používá. Podíváme se dál, že Bible ukazuje obojí možnost, ale mám na to trošku svůj pohled. Ale řeknu vám, v čem je svůj a v čem je ortodoxní. Teď jde o to, jestli ty jazyky jsou tedy srozumitelné nebo nesrozumitelné. Víme v Oletnicích, že oni říkali, všichni je slyšíme mluvit v našich jazycích o velkých skutcích božích. Pártové, Elamité, Židé z různých národů. Já nevím, tam je vyjmenováno asi 20 těch různých národů. A že všichni jim rozuměli. A pak je zde zároveň napsáno v 1. Korinským 14.2. Vždyť kdo mluví jazyky, nemluví k lidem, nýbrž k Bohu a nikdo mu nerozumí. Je puzen duchem, ale to, co říká, zůstává
tajemstvím, tak je to srozumitelné anebo nesrozumitelné. A nebo jsou dary srozumitelné anebo nesrozumitelné. A teď máte různé vykladače, kteří řeknou, to byla heteroglosie, tam se vlastně modlili a všichni rozuměli. A pokud ty máš nějaký jazyk a nikdo mu nerozumí a odřízne tu druhou část, kdy Bible popisuje, že je to nesrozumitelné. Takže vidíte, že na té více pohledů já osobně se přikláním k tomu. A i více těch vykladačů, takový ten hlavní proud, že ty jazyky jsou stejné. Když se podíváte, když se poslechnete někoho, jak se modlí v jazycích, tak to vypadá jako určitý slovní salát. Skutečně. Jako i ten Izajáš tam říká žvast na žvast, tlach na tlach, trošku sem, trošku tam. Ten duchovní jazyk, to sténázo, to sténání, si myslím, že nemá strukturu klasického jazyka. John Sherrill, což byl novinář, který žil v minulém století, se tímto začal zabývat a celý svůj život nahrával ty různé jazyky a dával to znalcům zkoumat, je to jazyk, není to jazyk. Občas někteří řekli, no toto má strukturu jazyka a toto má strukturu nějakého etnického, já nevím, primitivního jazyka. Někteří říkali, to nemá se strukturou jazyka vůbec nic společného. A byly svědectví, kdy skutečně, já jsem to nikdy nezažil, ale že lidé slyšeli na shromážděních v modlitbě jazycích, že tam slyšeli svoji vlastní řeč. Já vám teď řeknu svůj vlastní výklad. Našel jsem ho taky u některých autorů, kteří ho mají, ale prosím vás, neříkám, že je správný. Je to jeden z pohledů. Přečtu vám z... Kde jsem to měl? Možná jsem si to nevypsal, ale vím, že jsem si to vypisoval. Nevadí. V jednu chvíli, když otec mluvil ke Kristu, tak někteří slyšeli a rozuměli. Jiní řekli, anděl promluvil. A ještě třetí řekli, zahřmělo. Byl to srozumitelný hlas z nebe. Srozumitelný hlas z nebe. A přesto někteří slyšeli něco, jako když hřmí. Napadlo by vás, že bych vám něco řekl, a vy se řekli, a je bouřka. No. Oni slyšeli, odkud to jde. Někde z mraku zahřmělo. Vůbec nerozuměli. A proto je to znamení pro věřící i pro nevěřící. Jo. Vidíme, že tady toto bylo. Jo, tady to vlastně mám. Jan 12, 27 až 29. Nyní je má duše sevřena úzkostí. Mám snad říci, Otče, zachraň mě od této hodiny, vždyť pro tuto hodinu jsem přišel. Otče, oslav své jméno. Z nebe zazněl hlas. Oslavil jsem a ještě oslavím. Zástup, který tam stál a slyšel to, říkal, zahřmělo. Jiní tvrdili, anděl k němu promluvil. A když se podívám na ty letnice, tak tam se mluví, v Jeruzalémě byli zbožní Židé ze všech národů na světě, jedni slyšeli, rozuměli, a druhý s posměškem říkali, jsou opilí. Vždycky jsou tady dvě skupiny lidí, jako v těch 90. letech. Jedni řekou, ano, to je autentický duchovní dar, chci ho. A druhý řekou, blázní, jsou opilí. Zahřmělo, prosím vás, nějaká skupina bláznů, to chcete vypadat tak voni. Podívejte se, tady hřmí a oni v tom prostě slyší Boží hlas. A u těch letnicích tam byli prostě posměvači, kteří říkali, jsou opilí. Co považuji za hroznou věc, že někteří toto jejich vyjádření vzali vážně a řekli, no jsou opilí, a pak se začali chovat jako opilí, začali padat a bláznit. Říkali, no teď je to v Biblii, my jsme opilí duchem, koukněte, my jsme opilí. Jo, teď se tam, jak vypadá opilý člověk? Moc hezký pohled to není. A někteří z úst těch odpůrců vzali doktrínu, že takhle to má vypadat. No teď mi tady blbnem, že jo, tak my jsme opilí, to říká Bible. V tom případě bychom ale měli říkat, no to zahřmělo, že jo, to nebyl Bůh, zahřmělo, jsou opilí. Jo. Co říkali o Pánu Ježíši? Je to žráč, milovník hříšníků. Prosím vás, nedělejme z doktríny z úst našich nepřátel. Není to dobrý.
Stejně jako když ďábel říká, mně to všechno patří, nepatří mu to, ukradl to, jenom tím disponuje. Neberme z našich nepřátel doktríny pro ospravedlnění naší hlouposti. Jo. Takže vidíme, že ty jazyky můžou být někomu srozumitelné, někomu jde, ale ten John Sherrill nabídl zajímavou věc a on říká, je to spíše zázrak pro uši, že oni to najednou slyšeli. Ale já připouštím, že je možné, že tam skutečně v tu chvíli v těch jazycích mluvili a že jim rozuměli. I to je možné. Ale zůstává to tajemstvím. V každém případě je důležité, že pro ty lidi to bylo znamení. Bylo to znamení pro nevěřící, jak říká Bible. Řeknou, tak to je znamení pro nevěřící, vyhoďme to. Ale ti nevěřící se na základě toho obrátili. Někteří ne. Tam je napsáno, ústy cizozemců budou mluvit, stejně se neobrátí. Ty posměvači se neobrátí. A znamená to, že to přestanu používat jen proto, že to někteří posměvači odmítnou. Byli ale někteří, kteří to přijali a na základě toho se obrátili. Slyšeli je mluvit o velkých skutcích božích. Rozuměli tomu, co máme činit. Čiňte pokání, obraťte se a toto zaslíbení dostanete dar Ducha Svatého. Je to pro vaše syny i pro všechny široko daleko. Takže je to znamení pro věřící i pro nevěřící. Kdy je to znamení pro věřící? Vzpomeňte na Korneliův dům. Tam bylo shromáždění, Petr šel, zvěstoval evangelium a oni začali mluvit v jazycích a prorokovat. A to bylo velmi důležité pro Židy, přestože starý zákon často ukazoval, že máme jít ke všem národům. Joel o tom mluvil. Jo? Bylo to v mnoha zaslíbeních. Jakub o tom mluvil. Citoval tam vlastně starý zákon, že vlastně bude obnoven ten Davidův stánek. Tak oni byli v takovém stereotypu, že prostě pro ty pohany to není. 3 ze 4 evangelií končí velkým posláním. Běžte ke všem národům a zvěstujte. Víte, když je člověk v něčem utvrzen a vychován od malička, že tak to je, tak ani když o tom mluví v Bible, tak to najednou není důkaz. Proto chápu, že lidé, kteří jsou od malička očkováni proti duchovním darům, tak i když Bible říká horlivě usilujte, tak stejně se to nějak vrazí do podvědomí a už prostě jede ten stereotyp. Proč a blázni a srozumitelné a já nevím co všechno. Tak i pro učedníky bylo nesmírně těžké jít k pohanům a zvěstovat Boží slovo. A proto Bůh udělal tento zázrak a on říká, to, co my jsme prožili na počátku, ty stejné jazyky, oni prožili. Kdo mi může zabránit je pokřtít? A pro ty apoštoly to bylo znamení a už Petrovi nebránili. Takže vidíte, že ty jazyky byly znamení pro věřící i pro nevěřící. Takže význam jazyků je znamení. A někdo je musí slyšet. Pokud to máme jenom pro sebe v komůrce, tak jaké to může být znamení? Druhá věc, vnitřní budování. 1. Korinským 14.4 říká, kdož mluví jazykem, sám sebe vzdělává, ale kdož prorokuje, ten církev vzdělává. Tady je to důležité, sám sebe vzdělává. To znamená, že když se někdo modlí v jazyce, tak buduje sám sebe. Dostanu se k tomu ještě u těch forem jazyka. Ale Bůh tomu rozumí a je to Bůh, kdo vezme najednou tu disociaci, to, co já dělám svojí vůlí, tam není, že obcházím vůli, vůbec ne. Obcházím mysl, nerozumím tomu, ale rozhodnu se. Duch Boží to formuje v modlitbu. Vzdělávání církve, to je třetí věc, neboť ten, kdo mluví prorocky, znamená víc než ten, kdo mluví ve vytržení, leda, že by jeho řeč byla vykládána, aby z toho církev měla užitek. Tak pakliže ten jazyk, pokud by ho někdo chtěl použít bohoslužebně veřejně, ne soukromně pro modlitbu, sám před sebou a pro Boha, pokud by chtěl mít poselství pro zbor, tak tam musí tam být výklad. Pokud to není zázrak, že Bůh otevře všem uči, ale to bylo výjimečně, když přicházel Duch Boží.
Takže tomuto je potom i poučení pro celou církev. A Pavel to vlastně dává hned vedle proroctví. Říká, když promluvím prorocky, má z toho užitek každý, leda, že by ten jazyk byl vykládán, tak pak vlastně to může být podle mě také jakoby proroctví s výkladem. Takže je to znamení, je to vnitřní budování a je to pro vzdělání církve, aby z toho církev měla užitek. Jaké jsou tedy formy? Mluvili jsme teď o tom, proč jazyky, jaký mají význam a jaké jsou formy. Teď budu mluvit o něčem, co trochu přechází do sebe. Je to jako když máte duhu, tak vidíte, že na rozhraní třeba, já nevím, žluté a červené je oranžová. Že prostě ty barvy, teď když budu popisovat něco, tak Bible určité formy neohraničuje. Tady končí to a tady začíná to, ale jsou tam přechody a prolíná se to. Takže první formou těch jazyků je modlitba. 1. Korinským 14.15 říká, budu se modlit duchem, ale budu se také modlit svědomou myslí. Takže ta první forma, myslím si, ta podstatná je modlitba. Já se modlím k Bohu a Bůh slyší. Druhá věc je chvalospěv. V jazycích se dá zpívat. Působit jako chorál dokonce, když jsem slyšel někdy zpívat sbory v jazycích. Budu zpívat chvalospěvy duchem, ale budu také zpívat svědomou myslí. Ten řecký výraz pro slovo chvalospěv je pak potom ještě použit v Efeským 5. kapitole 19. verši, kde se říká, ale plni ducha, vidíte, že tady je ta plnost ducha, zpívejte společně žalmy, chvalospěvy a duchovní písně. Zpívejte Pánu a chvalte ho z celého srdce. Mnozí výkladači, neříkám, že všichni, na základě tohoto ukazují, že vlastně pro první církev byly jazyky zcela běžné. A že toto vlastně ukázalo, že jsou tady žalmy, ale pak tady jsou i ty duchovní žalmy, ty chvalospěvy, kdy se církev modlila společně nebo zpívala v jazycích. Několikrát jsem to zažila, bylo to povznášející. Nevím, zda jste to zažili někdy. Jo? Chvalospěv v jazycích. A to je vlastně, slyšel jsem o tom takový výklad, když se podíváte třeba na gregoriánský chorál, takové ty staré chorály, jeden kazatel o tom říkal, to je zliturgizovaná forma, která dřív byla plná života. A on říkal, poslechněte si někdy ten chorál, ten gregoriánský, tak to zní jako ten zpěv v jazycích, akorát, že oni tam používají svá slova. Ale ta intonace, ta harmonie je velmi podobná. Takže modlitba, chvalospěv, díku vzdání, 1. Korinským 14, 16 17. Nebo kdyby ty dobrořečil duchem, a tady má být výklad samozřejmě, jo? To je prostě dobrořečení, kdy člověk povstane a modlí se, tak já o výkladu bych mluvil potom v souvislosti s proroctvím, to bylo velmi dlouhé. Ale to dobrořečení je napsáno, ty sice dobrořečíš dobře, ale jak někdo může říct amen ke tvému dobrořečení? Jo? Takže pokud bych tady prostě povstal a budem se modlit za kázání, já jsem začal se modlit v jazycích, no asi by to bylo divné. Takže díku vzdání. Přímluva. Jo, to jsou vlastně druhy modliteb. Říkám, že to přechází do sebe. Přímluva. Tady někteří vykladači ukazují, že je použito to slovo sténázo. Sténázo, to je sténání. Jo, že vlastně je to duch, který vlastně se chápe našeho ducha a modlí se. A někteří ukazují, že Římanům 8.26 pravděpodobně, jo, když je to pravděpodobný výklad, tak vždycky si tam dávám takovou mezeru, že to může být i jinak, ale někteří se k tomu přiklánějí, že Římanům 8.26 mluví o modlitbě v duchu. Ano, také i duch svatý pomocen jest mdlobám našim, nebo zač bychom se měli modliti, jak by náleželo, nevíme, ale ten duch prosí za nás lkaními nevypravitelnými. Sténání. To není nějaký druh jazyka, asi je to vlastně něco, čemu člověk nerozumí, ale každý víte, že když sténáte,
že asi těžko to bude přeložitelné, ale když slyším někdo, jak sténá, tak nepotřebuju překlad. Jo? To prostě je vidět tou formou. A to je vlastně věc, kdy člověk se může v jazyku modlit i za věci, které neví, jak by se modlil. Prostě já někdy nevím, jak se za to modlit, a tak se za to prostě modlím v jazyce. Jo? Někdy to přinese i takové určité i uvolnění, že prostě vím, pane, ty to víš. My jsme teď na skupince mluvili o jedné věci, s Ivem jsme se shodli na tom, že máme problém říct, pane Bože, já tě miluju. Protože říct Bohu, já tě miluju, to je závazek. Jo? Když Bůh vidí navíc do mého srdce, jak jsem zkažený. Jo? Člověku to ještě tak řeknu, ale Bohu, když prostě vím, jako co to vlastně znamená, oběť lásky, jako milujte mě tak, že prostě jste ochotní položit život, jako když říkám, Bože, miluju tě, jsem ochotený tak daleko. Ale v jazycích můj duch vyjádří přesně, co k Bohu cítím. Někdy máte sex za člověka, chcete modlit a nevíte jak. A tak věřím, že tato modlitba je velice důležitá. Bůh ví jak. On si mě může použít. A někdo může říct, tak jaký smysl má, že se modlíš a nerozumíš tomu. No má otázka je, jaký teda má smysl, že se vůbec modlím. Co pak to Bůh sám neví? Co pak potřebuje můj hlas tomu, abych něco udělal? Víte, Bůh nejedná pouze s naším intelektem, jenom s naší myslí. To je naprostý nesmysl. My jsme natolik ve své podstatě někdy iracionální. Kolikrát něco logicky víme a přesto máme strach. Kolikrát něco čteme a máme problém tomu věřit. Ale náš duch je schopen to vyjádřit. A já můžu ve víře to Bohu v té modlitbě říct. Pátá. Proroctví. Chtěl bych, nebo chci dokonce, tam je v originále chci. Víte ti překladatelé, někteří to velmi změkčují a tak je tam neustále ve vytržení. Ale tam není řecké slovo extázis. Tam to vytržení nikde není. Králičtí tam dávají cizí jazyky. Jo? Ani to cizí tam vlastně není. Tam jsou prosté jazyky, jo? Mluvení jazyky. Husité třeba to chápali tak, že nebraňte mluvit jazyky. Znamená, nebraňte mluvit národními jazyky. Jo? Bylo to vlastně opodstatnění překladu Bible do těch národních jazyků. Ale to původní je prostě duchovní dar. Takže znovu, chtěl bych, abyste všichni mluvili jazyky, nebo chci, abyste mluvili všichni jazyky, ale ještě více, abyste měli prorocký dar. Neboť ten, kdo mluví prorocky, znamená víc než ten, kdo mluví jazyky. Leda, že by jeho řeč byla vykládána, aby z toho církev měla užitek. Takže můžu říct proroctví v jazycích, ale pak musím mít vnitřní ujištění, že to někdo vyloží. Jo, což se nedá ve sboru, kde tomu polovina věří, polovina nevěří. A dá se samozřejmě i vnitřním postojem zhášet plamen ducha. Víte, duch boží je holubice. To není nějaká síla, která nás tady donutí, aby jsme převraceli stoly, aby jsme vykopali okna. Já jsem kdysi četl takovou knížku, dali mi to jedni adventisté, jmenovalo se Chvála pánu. A to byl takový bývalý nadšený charizmatik, který z toho hnutí odešel. On byl v takových nějakých extrémních sborech. To byly nějaké jako ti letniční, který vždycky zdemolovali modlitebnu. Když na ně sestoupil duch boží, tak lítali židle prostě a byl rachot. A vždycky tam pozval nějakého tesaře a říkal, prosím vás, můžete nám to opravit tady? A když tam byl několikrát, tak říkal, prosím vás, jaký darebák vám to tady dělá? A říkal, no dovolte, to je dílo Ducha Svatého. Tak prosím vás, takhle ne. Jo? To nikde v Bibli v Novém zákoně nečtu, že by se dělo něco takového. A Pavel vždycky volá k řádu, k pořádku, kde je duch boží, tam je svoboda, ano. Tam se mohu projevit, že se modlím ve stoje, ano, že zvednu ruce, můžu ležet před pánem, ale musím se podřídit nějakému tomu společnému řádu a každý ten sbor je jiný. A duch boží je velmi citlivý na to, když já jdu proti řádu a když dělám zmatek. Jsou proroci střelci, kteří vtrhnou do sboru, kde to není a začnou horaba, šababa a začnou tam blbnout. To není duch svatý. To si vzpomínám, Ivo jednou vykládal, jak jsem přišel, nebudu ho jmenovat, jeden známý charizmatik a co to tady je, to chválíte pána, a začal vyhánět démony tady různě. Tak to ne. Tito lidé, bych to řekl,
znesvěcují dílo Ducha Božího. Neříkám, že se rouhají, ale ve své horlivosti, jako tady ti dva jazykoví klauni, tak dělají něco, kdy spolehlivě zlikvidují dílo Ducha Božího. Duch Boží se nevnucuje jako holubice a i obdarovaný duch charismatika je podán, duchové proroků jsou podáni těm prorokům. Nikdy to není, že bych to nemohl ovládat svojí vůlí. Lze to uhasit. A často se tak děje. Že úplně poslední věc bych řekl něco k výkladu, ale nebudu se tím výkladem zabývat. Dal bych to v souvislosti s tím proroctvím. Takže bych jenom ukázal tři příklady těch výkladů. 1. Korinským 14.26. Co tedy, bratři, když se scházíte, jeden každý z vás má píseň, učení, jazyk, zjevení, jeden vykládá, co to znamená a podobně. Pokud jde o mluvení jazyky, ať promluví dva nebo tři, jeden po druhém, a někdo ať vykládá. Kdyby neměli vykladače, ať ve shromáždění mlčí, každý ať mluví v jazycích jen pro sebe a před Bohem. Na základě tohoto ti vykladači ukazují, že není možné, abych šel k mikrofonu, abych povstal a pokud není vykladač, abych pronášel modlitbu v jazycích. Ale sám pro sebe se mohu modlit v jazycích. Někteří si myslí, že vůbec to nesmí na shromáždění zaznít. Slyšeli jste někdy se modlit židovské shromáždění? Se modlí jeden přes druhýho. Jo, když se pojádáte do Ezdráše, tak když se vlastně vraceli k tomu chrámu, tak to byl hlahol. A někdy prostě, když se stoupil Duch Boží a lidé nemají ten dar, tak se modlí i ve svém jazyku. Jo. Ale tady se vlastně ukazuje, že to není pro veřejnou bohoslužbu, ale každý ať mluví sám pro sebe a před Bohem. 1. Korinským 14, 16, 17. Kdyby zděkoval Bohu v jazyce, jak ten, kdo toho není zasvěcen, může říci amen k tvému díku vzdání, když nerozumí tomu, co říkáš. Ty sice dobře vzdáváš díky, ale druhý z toho nemá žádný užitek. Proto veřejně chválit Boha v jazycích si myslím, že nemá žádný užitek. A tato epištola končí: jazyky mluvit nebraňte. A proto si myslím, že je potřeba se v tom vyučit. Já sám jsem si tohle kázání připravil dlouho a byl jsem překvapen, že jsem tam nacházel věci, o kterých jsem nevěděl. Zdaleka jsem to nechtěl říct všechno, mluvil bych dlouze. Chtěl bych vám doporučit jednu knížku, která podle mého názoru je jednou z nejlepších. Mohl bych vám doporučit i cizojazyčné, ale v češtině. Je to knížka, která vyšla ještě za doby komunismu, napsal ji Reinhold Ulonská, jmenuje se Duchovní dary. Koukal jsem, že tady není vůbec napsáno, kdo to přeložil a kdo to vydal, takže to překládali v době, kdy to asi František přeložil, jsem přesvědčen. Jo? Bylo to někdy v těch 70. 80. letech, ještě Ludmila Helánová od Baptistů si myslím, že často v tomhletom spolupracovala. A protože komunisti potom šli, tak tam nesmělo být napsáno, kdo to přeložil a kdo to vydal. Jinak bych před takovýma knížkama, kde není napsaný autor, překladatel, a bych jako dneska varoval. Tenkrát to nebylo možné. Ten Reinhold Ulonska byl klasický luterán původně. Byl to luteránský teolog, který se potom prožil křes duchem a začal vlastně o tom psát a on vlastně celý svůj život se vymezoval charismatickým extrémům. Ti charismatici ho neměli rádi. On sem vždycky přijel a když jsem KMSK něco dotáhla, tak on udělal seminář a říkal to, to a to, pozor na to. Ale mluvil o tom v takové lásce a právě ukazoval, jakým způsobem by to mělo být děláno. A mně se nesmírně líbí, že on tam má přesah do historie a vykládá to v originálních jazycích, ale dokázal to sepsat velmi jednoduše a velmi stručně. Takže pokud byste chtěli, můžete si tu knížku někde sehnat nebo vám ji můžu půjčit. A tato vysvětluje velmi střízlivě a i když nemusíme se vším souhlasit, já tam taky vidím některé věci, které vidím trošku jinak, ale nenašel jsem ještě autora, se kterým bych se mohl plně stotožnit a určitě se nikdo nestotožní plně se mnou. Jsme rozdílní, máme různé uhly pohledu. Jako úplně na poslední, 45 minut, to jde, úplně poslední věc bych vám řekl určité svědectví. Nebudu vám říkat, jak já jsem to obdržel, by mohlo být zavádějící, nic zvláštního jsem neprožil, prostě jsem disocioval své řečové centrum, jak jsem to slyšel kolem sebe a jihle fungovalo to. Ale
Vzpomínám si, že jednou po jedné evangelizaci jsme se vrátili, scházeli jsme se tady v Brně na Vinařkách v aule a měli jsme takový evangelizační tým a chodili jsme každý čtvrtek zvěstovat na návěstí evangelium. Za tu dobu jsem se naučil víc, než za léta chození do sboru, kdy jsem viděl lidi, kteří byli posedlí a zmítali se. Viděl jsem lidi, kteří se stavili proti tomu. Viděl jsem i, že mi Pán Bůh dal i určitý vhled do života těch lidí. Měl jsem strach jim to říct, oni pak přišli a sami o tom svědčili, ale o tom nemluvím. My jsme vždycky potom šli na biblickou hodinu ve čtvrtek a vraceli jsme se z té auly dolů, tam jezdila jednička a osmnáctka, už tam nejezdí, myslím. A najednou jsme, tam byly asi dvě sestry, jeden bratr, co hrál na kytaru, já jsem měl harmoniku v kapse, a najednou z ničeho nic, to se nedá popsat, na nás sestoupil Duch Svatý a začali jsme i ty hudební nástroje, ty sestry začaly zpívat v jazycích a krátce, to bylo tak minutu, jsme tomu ostrůvku zaspívali. A dělali jsme to k Bohu, my jsme vůbec ani nějak nevnímali ty lidi. A na tom ostrůvku nastalo hrobový ticho. Ti lidé úplně stichli a dívali se na nás, co se děje. Pak to jeden pán nevydrží, říká, prosím vás, řekněte mi, co to bylo, co to bylo, to jsem nikdy neslyšel, to jsem nikdy nezažil, co to je. Já jsem řekl, to je Duch Svatý. A ten člověk věděl, že máme pravdu a nepostavil se proti tomu. Jo? To bylo najednou pro nevěřící. Nešlo tam o, ani nevím, jestli to byly jazyky tenkrát, myslím si, že ano, ale bylo to, že Duch Boží se najednou rozhodl promluvit ne slovy. Rozhodl se promluvit. A často se mi stalo, že skrze takovéto chvíle jsem měl potom příležitost oslovit lidi, kteří by jinak neposlouchali. Jo? Proto jsou i chvály, proto je uctívání. A ty jazyky je věc ryze duchovní. Je to dar ducha, který je dán našemu duchu. A mysl toho není účastná. A proto není dobře tomu bránit. Je dobré to používat v souladu s Biblií, ale především je potřeba se v tom vyučit a rozumět tomu a odvrhnout ty, kteří to takovýmhle způsobem dehonestují. Jeden bratr mi napsal, ty jsi v naší republice princ anticharismatiku. Já jsem to vždycky kritizoval, tyhle úlety. Ale já sám jsem charismatik. Nebo spíš letniční. Tak vám děkuji za vaši pozornost a příště někdy za měsíc si proberem proroctví, když Pán dá.